Kupíme to zmrzlinu. Ne, ukazuje se a zmrzlinku nekoupíme, pojď. A ty zmrzlinu. Ne, musíme koupit něco jiného. Chci zmrzlinu. Ne, nekupujeme zmrzlinu, jaký nám připadne. Chci zmrzlinu. Říkám, nekupujeme žádnou zmrzlinu. A jdeme. Zmrzlinu. Na Holšku opravdu žádnou zmrzlinu nekupujeme, pojď. Ne. Co je? Nebyl. Ne, kupujeme žádnou zmrzlinu, dělej. Zmrzlinu. Ne, žádnou zmrzlinu. Dělej! Řekla jsem, budeme, tak budeme. Ne. Tu jahodovou. A se naučíš mluvit, tak potom. Jahodovou. Neřvi! Neřvi! Brečím. Stávej, fakane! Stávej! Amálko! Amálko, vstávej! Amálko! Já jsem jí to zase fakt měla koupit! Umělej dýchat. Já budu dělat s tím fakanem. Stávej! Vydýkání. Už stává! Dobrý. A teď tu zmrzlinu. Tak jedno.